Nový kostel Církve bratrské v Litomyšli má čerstvou zkušenost s odpůrci islámu v České republice. 24. dubna se na proskleném vstupu do kostela objevila nálepka, kterou sem umístil zatím neznámý pachatel. Nápis na ní říká, že propagování islámu je hanobení křesťanů, takže je to trestné a nezákonné. V neděli ráno přijdete do kostela a najednou na dveřích nálepka, která je zaprvé nesmyslná a za druhé má podtext vyhrožování. Pravděpodobně jako reakce na naše aktivity předchozí, je na paletě islám, takže jsme dostali nálepku, jako bychom propagovali islám, což je samozřejmě nesmysl. První reakce samozřejmě byla reakce lidí, to znamená, usmáli se někteří měli strach zcela objektivně a rychle nálepku chtěli strhnout, což jsem doporučil, aby nedělali a nejprve jsem věc zdokumentoval, protože jsem v tu chvíli věděl, že to bude záležitost, kterou oznámíme jak městské, tak státní policii. Policie samozřejmě stejně tak jako o křížích na kostele povýšení svatého kříže, hákových křížích, tak i o naší nálepce neví nic víc, než to, co jsme jí mohli dát. Takže je to všechno z začátku. Policie to vzala jako oznámení přestupku a pokud se prokáže nějaká další příčina, souvislost například s těmi akcemi v Praze nebo někde jinde, tak to pravděpodobně může přijít k překvalifikování na trestný čin. Z předchozích aktivit v kostele Církve bratrské v Litomyšli, které se snad nějak dotýkaly islámu, lze zmínit loňskou besedu na téma uprchlické krize. Kazatel Kvasnička také moderoval nedávnou debatu Čemu svět věří, věnovanou třem abrahamovským náboženstvím, judaismu, křesťanství a islámu. Samozřejmě jsme osočováni z toho, že propagujeme islám. To jsme brali jako součást života a stejně taky nálepku bereme jako součást života. A i kdyby něco pokračovalo, tak to bereme jako součást života. My víme, že zvěstujeme evangelium Ježíše Krista a děláme z té radosti, že ho máme, i to, že mluvíme s nevěrci a inověrci, tak proč bychom to stopovali? Uvažujete o tom, že byste vy udělali nějaká opatření nebo že byste po své linii se zkoušeli dopátrat toho, kdo to byl nebo něco takového? Ne, po své linii určitě nebudeme pátrat, naopak jsme dali najevo, že ne, pokud to ten člověk přizná, takže budeme velmi schovývaví. Nový kostel je totiž na kamerách, takže pokud ten člověk nepočítal s tím, že by byl vidět, tak se možná mýlil. A možná pravděpodobně ještě i bude i pod našimi kamerami, tak abychom ochránili majetek. Ale podívejte se, lidé jsou všelijací a jejich názor zraje. Byli i takoví, kteří byli zásadně proti, anebo byli rozhodnuti škodit a nakonec se z nich stali zvěstovatelé, například apoštol Pavel. Takže bereme to jako věc tohoto života. Čerstvý případ protiislamistické nálepky v Litomyšli je sice v tuto chvíli dáván do souvislosti se sprejerskými excesy pravděpodobně pravicových extremistů v Praze, ovšem stylově je přece jen odlišný. Uvidíme, co přinese další vyšetřování. Nový kostel v Litomyšli neslouží pouze potřebám Církve bratrské. Ještě před zahájením stavby bylo deklarováno, že jeho využití bude mnohem širší a to se opravdu děje. Prostory moderní stavby slouží i veřejnosti a některým místním spolkům bez ohledu na náboženství. Já jsem tu nebyl, když se kostel plánoval a stavěl, ale tak jsem to přijal a tak mi to bylo sděleno, že kostel je stavěn se zámyslem, aby byl komunitním místem, to znamená, aby byl ke službě všem lidem. My v něm rádi zvěstujeme evangelium, my ho rádi splácíme, pro nás je úžasným prostředím pro naši práci, ale zároveň chceme, aby sloužil a ještě více sloužil nežli nyní lidem, kteří žijí kolem nás. Takže samozřejmě kostel je místem pro poslední rozloučení těch, kteří chtějí nenáboženský pohřeb. Kostel je v poslední době místem, kde se poskytuje poradenství občanské poradny. Kostel je místem, kde jsou setkání nad různými tématy k přednáškám, k diskuzím. Kostel je místem, kam mohou seniori i pro svoji bezbariérovost je výtečným místem pro postižené. Bývají tu dětské programy, někdy se kryjí doslova. Teď zrovna vyjednáváme jakousi prezentaci architektonických prvků a máme dost problém, abychom našli souzvuk volného termínu. To znamená,
programů je víc a pokud ten program bude plný a ještě víc plný, tak nám to bude potěšením.